prosím tě. Prosím tě, no, chtěla jsem ti říct tohle, jo. Zítra už je škola, takže byste mohli jít se ségrou spát. No, běžte spát. Nehodlám s tebou diskutovat. Jděte spát. Maky. Jo, mami, vždyť už jdem. Nesměj se mi, jdi se umýt a spát. Jo? Jo, jasně. Tak, čau. Čauky.